Buňky podobné kmenovým mohou pomoci s léčbou pacientů s těmi nejvážnějšími příznaky nemoci COVID-19. Jde o takzvané mezenchymální kmenové buňky z pupečníkové tkáně a jejich výzkum u nás provádí Ostravské národní centrum tkání a buněk. Právě to nabídlo pomoc ústřednímu krizovému štábu. My jsme se dovolili obrátit na krizový štáb a ministerstvo zdravotnictví s nabídkou našich budoucích produktů stávajících, které jsou zatím ještě v fázi výzkumu, v finální fázi výzkumu a validaci, protože ty buňky jsou schopné regulovat imunitní odpověď, kterou způsobuje COVID. V těch těžkých případech pacienti, kteří byli poraženi virem, oni se dostávají do selhání plic, přestávají jako být schopni dýchat. Buňky, které nabízíme, oni jsou schopné regulovat imunitní odpověď, která je u těchto pacientů úplně neadekvátní. A svým způsobem snižuje zánět a tím pádem ti pacienti mají větší šance na přežití a nemají takhle akutní stav, ke kterému můžu se dostat. Kolik teď těch buněk máte? Takže já chci říct, že my máme teď zamraženo docela hodně buněk. Potenciálně mohli bychom pomoci několika pacientům, řekněme až 20. My jsme teď ve finální fázi výzkumu a děláme validaci pro regulátory, což v České republice je Státní ústav kontroly léčiv. Samostatný proces je jasně popsaný SÚKLem, takže může trvat až půl roku, rok až rok. My se bavíme o buňkách, které už několika let, dokonce možná desítek let, jsou testované klinických zkouškách po celém světě. A bavíme se o celém světě, jak Evropu, tak Ameriku, tak Asii. Za tu dobu, co se byly použity v klinických studiích, buď jako ve fázi jedničce, nebo v druhé fázi klinických zkoušek, a dokonce třetí klinické hodnocení, ty buňky byly prokázány, že jsou bezpečné, což znamená, což je klíčové. Kromě všeho bylo ukázáno na několika klíčových pracovištích, jako například je Mayo Clinic, že v podobných stavech, kde se úplně nefunguje imunitní odpověď, tyhle buňky jsou schopné zachránit životy pacientům a dokonce potenciálně vrátit je do normálního života. Vy jste tedy říkal, že ty buňky dokážou vlastně posílit imunitu a její obranyschopnost, jenže ten COVID vlastně to je nemoc, která je hlavně na plicích. Jak to teda teď může pomoci lidem ve vážném stavu? Co to dělá třeba v těch plicích? My nenabízíme léčbu proti covidu přímo, což jako ty buňky nejsou antivirotika. To jsou buňky, které jsou schopné tu odpověď vlastního organismu zmírnit a trošku, řekněme, jednoduše otlumit, tak, že by pak ten pacient nebo ten organismus byl schopen zvládnout tu co se říká tomu bouřka cytokinová, zvládnout tu bouřku a následně vrátil se do víceméně normálního fungování. Jak je vlastně získávání těch buněk náročné? Získávání těchto buněk není úplně technicky náročně z pohledu základního výzkumu, což jako se dělá na několika pracovištích po celé České republice v celém světě. Ale když se bavíme o kvalitě, což je, čemu se říká GMP kvalita, nebo už klinická kvalita, to je přesně regulované SÚKLem a musí procházet jako veškerým opatřením a bezpečnostními prvky, což jako je docela náročné. Pokud se ptáte časový horizont, jak dlouho trvá, tak samostatná kultivace, izolace a následná produkce může trvat až 6-8 týdnů. Vy jste říkal, že vlastně máte buňky asi tak pro 20 lidí. Jak by se to dalo navýšit a za jak dlouho? Dokážete si představit, že by se to třeba teď schválilo, tato léčba, jak by se to navýšilo? Je to reálné? No, já bych chtěl říct, že každý pacient je jednotlivý, jo? A buněčná léčba, ona vždycky se vyvíje od toho,
kolik váží pacient, jakým je stavu a tak dále a tak dále. To znamená, že nemusí každý pacient dostat úplně stejné množství a stejnou léčbu. Může třeba u některých pacientů docházet k opakovanému podání. Což jako následně navazuje na další tématu, že když to bude opakované podání, tak ten finální počet pacientů může se trošku snížit. Máme zásoby buněk, které byly produkované na základě validační výroby, což jsou buňky zatím bez té značky GMP. Z těchto buněk, které máme zabražené, my můžeme výrobu zahájit v průběhu několika týdnů, řekněme 2 týdnů, že ty buňky znásobily se třeba několikrát. Jak drahá ta léčba je? Když to srovnáme třeba s ostatními léčbami, jedná se o finančně náročnou záležitost? V tuto chvíli bohužel to není úplně levná příležitost, ale to, co jsme se nabízeli, máme to jako, jelikož Národní centrum tkaní a buněk má také za akcionáře Ministerstvo zdravotnictví, tak naši akcionáři se rozhodli, že nabídnou tuto pomoc úplně zdarma pro ty pacienty, kterými máme teď v Česku. A o ceně zatím nebudeme vůbec se bavit, protože nejde teď o žádné peníze, ale spíš o pacienty.